Čau lidi, já vás vítám u mého třetího dílu ze hry Shakes and Fidget. Začneme jako obvykle na S6. Už mám konečně rychlejší internet, mám dokonce Windows 8, takže by se nám to nemělo lagovat. Jdeme si do arény, tady vezmeme 117. A prohráli jsme, nevadí. Ještě se nám včera obchodu, no lektvar máme. No. A jde nic. Sice je epický víkend, ale epic mi zatím žádný nepadlo. Zkusíme ještě podzemí jeskyního Kyklopa, který jsme furt nedali. Ano, dobře. Kritik. Ale stejně prohrajeme. O kousek. Ještě zkusíme jednu hubku. Začali jsme dobře. Kritik, ne. Kritik, ne. Jsme zase v prčici. Tak poslední dáme do toho. Zase to máme kritikem. Kritik. A není kritik. Vždycky jednou kritik dá, pak už to nedá, no. Tak nic, tak si dáme hospodku. Že si dáme betakej na co. Akorát tady mám změnu cechu, tam se v Bratrance chystáme znovu obrodit cech, tam přijde ještě strojda, který 144, tak ještě 121. Tady mám akorát změněný cech. Ještě nic nového není. Takže takhle. A my se přesuneme na S2. Tady máme Gheru 154. Tady máme rozehranou hospodu. Houbička. Tak a zkusíme dát jednu do věže a jednu do podzemí. Takže zkusíme nočního trola. Tak pojď, jdeme na to. Takže noční troll. A prohráli jsme. Ještě nám tady bliká pošta. Tady jenom útok. Tak dáme to do věže. Tady na těch svých postavičkách, tady 153 válečník, tady chybí akorát už jenom jedna věc, tady ta rukavička. A jestli zkusíme zvýšit za mága, za penízky, ano. A jdeme na pana Koláčka. Kouzelníky jsou vždycky na ty pěst nejhorší, ty dostanou kritik. Dobře, barbarský Bert. Potom nastoupí magický Marek, Duftina, Kunigunda a Ghera. Ale dostali jsme kritika. Ještě se držíme pěkně, kritik. A teď to je nejhorší. A kritik, do polovičky. Kritik. A polovič kritik. Nevadí. Ale kritik. Pěkně kritik. Vyhnutí. Ale stejně vím, že prohrajeme a už jim uvídáme docela dost. A už je paní. 1 rána. Točí a je paní. Tak a teď my. Kritik, no. Jak vidíte, tak jsme prohráli. Tak si dáme arénu. Luciferka. Ano. Výborně, vyhrajeme už. Ano. 102 získaný vyhlas. Dáme si hospodečku. 140, 700, 233. Tohleto a přesuneme se na S13. Tady je, tak tady. Tady je S13, pardon, tam to byl svět 15. Tak, co je tady? Tady nic. A tady taky nic, tak si dáme arénu. Proti Arnik. Vyhráli jsme. 4 minuty, dobrý. Už to nám bliká. Vlastně přečtu potom, tak jdeme do podzemí ještě. Zelený gramofin.
Ještě jsme se nedali, dobře, kritik. A další kritik, není, nevadí. A pojď, pěkně. Pojď, ježiš. Ty vogo, takový kousek, dám to za jednu houbu. To je druhý pokus je vždycky nejhorší, ještě horší než ten předtím. Je to spíš opačně těma kritikama. A ještě cech. No, to je nic novýho. A dneska si ukážeme soupisku našeho cechu. Takže začneme to od zhora. Pravý skroz, takže se pokochejte. Kdybyste k nám chtěli, bereme tak aktivní hráči od 85. levelu. I vás takhle představuju. To už máme pozvaný hráči, no. Takže takhle. Nastavíme si hospodu. A přesuneme se na S15. 6, tady S15. Jo, tady je už nic novýho, tady si můžeme nasadit elík. Tak, zkusíme si vybojovat arénku proti 73. A prohráli jsme o kousíček a už zkusíme porazit toho vládce loupežníku. 25. A pojď vládce loupežníku. Jej. Ještě jednu hobičku. Jsou náhody dneska, jsou náhody. A poslední dáme. To byla škoda. Tak, tady si dáme hospodku. Na ty Windows 7 to je 8 je to o hodně rychlejší. Tady válka, můžeme přeskočit, ano, vyhráli jsme. Tam jsem ani nebyl, ani. A přesuneme se na S16, tady jsem 22. Tady nic. Jít 20, tady nic nepotřebujem. Podzemí, sem vůbec nechodím, tady mám strašidlo, to si nechávám. Jo, takže takhle, pak to dám všechny najednou. Tady akorát takhle. Ano, vyhráli jsme. Cech tady moc není, tady nemáme hráče. Tady takhle. Tady jsem viděl, myslím, obranu. A to prohrajem. Hele, 24 jenom. By jsme mohli zkusit. Ale se nám to nevíde. Pojď, Jordanosy. Ještě jednu ranu. Pěkně. A teď já musím. Dobře, mohli bychom to vyhrát. Ano, vyhráli jsme. Je to tam. Super, pozice 620. A my se přesuneme na S14. Tady mám zvěnovanýho Čecha. A inteligenci si koupíme. Ještě se koukneme do zbrojírny. Tady nic a zkusíme podzemíčko. Proti chrastivé kobre. Taky se nám to nepovedlo. Arenku. Taky ne, tak se nastavíme hospodku. Stále trvá epický víkend. Inteligence 101 můžeme vzít, pošta. Zpráva celému cechu. Útok. A my se ještě přesuneme na poslední svět. Což je svět 7.
Takže počkejte, já jsem si to omylem vypnul, takže S7. Koukneme si do čarobchodu, výdrž aspoň. Tohle můžeme vyhodit. A ještě si koupíme tuhle obratnostku. Tak. Tady nám skončí Raptor za chvilku. Si to rovnou prodloužíme. Tady je tygřík. Nemáme Raptora, ale tygříka, protože máme rasu člověk. A zkusíme vybojovat si podzemí. Znovu je skinný cyklop. No, tady to je beznadějný zatím. O, taky se nám nepovedlo. Tak si dáme hospodku. Dáme tohleto třeba. Co je novýho v cechu. A válka. Tady budu myslím, že hrát. Ano, proti 150. Ale kritiky jsme dodali. A už jsme prohráli se 150. A válku jsme prohráli. Tak se připravíme a ještě se koukneme do pošty. Lidi co píšou a dává mi tady odběr, což je super. Tady vůdce něco psal. Jo, dá mi odběr. Tak jo lidi. Takže já vám děkuji za odběry. A za ostatní věci za lajky a shlédnutí a uvidíme se u příštího 4. dílu. Takže já se s vámi loučím a čau.